Ahoj lidi, vítám vás na zpátku mého videa. A dneska jsme konečně na kole. Krásně nám tady padá sníh. Jdeme dolů. Dáme si fotku. Fotku jsme si dali, teď jedem. Asi tady. Vidíme, kudy to tam vede. No, kde jste byli? Tedy sportová běhat nebo něco. Ty dva týdny byly mínusy, bylo hnusně. No a teď je zase mínus. Minus 5. Ale zase napadl sníh. Což je zase bonus. A mě to, jako když je fakt jako zima a je hnusně, tak to radši nejedu. Co si tak jako neužiju. Ale když je zima a napadne sníh. Úžasný. A jedem zpátky. Já se tady s váma loučím a jestli se vám tady to video líbilo, tak dejte like, odběr, koukněte na další moje videa a mějte se, čau.